Ahojky lidi a dneska jsme zpátky u Troll Madness. Od minula jsem asi nic nehrál, nebo já nevím ani. Možná klidně se podívejte, možná pár pokusů. Ale jak jsem to moc nehrál, tak dneska je tady druhý part. Já bych dal practice a pak normal jak minule. Takže snad se vám to bude líbit a jdeme na to. Krásu, jsem to nehrál strašně dlouho už tento level. Tak dlouho, tak před měsícem jsem točil tamto video. A omlouvám se za tu měsíční... Ježišmarja. Já jsem teďka Geometry Dash nehrál vůbec nějak docela dlouho. Když jsem ho hrál vůbec já naposled, tak před týdnem. A Troll Madness jsem hrál naposledy, když jsem točil to video asi. Nebo nevím. Už ani, ale určitě to je více než 2,5 týdnů. To jsem nehrál já. Já vám uteču, mě nedoženete. Ježiš. Na to čas jsem nikdy neměl rád. Ježišmarja. Jo, vím. Je tam modrá, nemusím nic dělat. By tam byla červená ta ruka, tak se dávám ta třetí, ta vysune nahoru. Kamo, jak to já hraju? Pořád se tohle stejně ještě docela pamatuju. Jako, to jsem dal na první pokus. A tam to taky. Dneska je možná i trošku naděje. Jako spíš nám. Není. Kolik pokusů? Kamo ne, proč? 26, já bych chtěl okolo 15. Ještě lepší practice by šel. Ale ne, teď to dáme fakt na úplně nejméně pokusu, jak můžu, takže nebudu mluvit. Co mi děláte? Aha, já jsem to nějak přežil. Ne. Víte co, teď to dáme fakt už jako reálně. Sorry za tyto dva. Ale prostě. Aha. Ne. Jsem to... Ach jo. O. Kamo, co?
Ne, já jsem šel omylem do toho. Ne. Proč? Tak mě to nejde. Mě to dneska vůbec nejde. Aspoň tady už ten konec mám natrénovaný. Tak tady budu umírat. Tam to byla náhoda, že jsem to předtím dal na první ten. Já jsem se vždycky tak vrchám. Jo, dobrý, dolů. Tak nevím, tohle to bude možná tak o 2 pokusy rychlejší, nevím vůbec, ale asi spíš delší. Co? Jak to? Ano, nic, tak to je jedno, já jdu zkusit ty normálně, aby se nereklo. Můj cíl je dneska se dostat tak přes 60%. Protože jsem to fakt dlouho nehrál a nečekal bych, kdybych dal New Best. To jako, to asi nezvládnu v dnešním videu. Protože já jsem tento level teďka fakt jako mega dlouho nehrál. Ne, proč to tak trolím? Ach jo, no prostě. Ach jo, prostě. Zatím docela v pohodě pokus teď. Na normále jsem se dneska ještě nedostal dál. Aha. Ne, kamo, 70%. Bože, ne, jak to? Já nemám slov. Ach jo, ale já jsem byl už takový kousíček. Ne. Come on. Máme tomu tak posledních 5 pokusů. Já nevím, já dneska na to už asi nemám nervy. Na takovýto level. Lidi, napište mi do komentářů, jestli se vám více líbí ten styl, že vždycky vydávám několik videí za raz a pak to třeba týden počká, no teď to bylo třeba měsíc, anebo ty videa mám vydávat postupně třeba každý den. Jako, já nevím, je to na vás. Kdo chce, aby to takhle bylo,
Kdo chce, aby to bylo tak jak to teďka dělám, což je, že vždycky chvilku počkám a vydám pak několik videí za raz, tak ať dá like. A kdo nechce, tak nemusí dělat nic. A ne. Ještě tak poslední 3 pokusy, no tohle to je ten třetí. Ale nevím. Už na to fakt nemám nervy. Kdybych nahrál Kdybych nahrál v tomhletom videu vůbec, tak by to bylo pro mě úplně jako masivní. Ale to se nestane asi. Ono to poslední 2 pokusy. To kdyby se stalo, no, jsem zapomněl, tak poslední pokus. Teď kdybych nahrál vůbec, tak to je úplně mega náhoda, takže já se jdu mega snažit. Na. No nic, řekl bych to takhle. Mějte se krásně a u dalšího videa zatím čau.